Ahoj děti, tak už jsme na poslední straně třetího dílu Matýskovy matematiky na straně 60 nadepsané D16 a máme tady jedno jediné cvičení, tak já si ho takhle zvětším, přečteme si společně zadání. Vybarvy políčko, kde je 15 nebo výsledek při 15 oranžově se 16 žlutě, 17 hnědě, 18, modře 19, no červeně 20, zeleně, tak jak budete postupovat. Tady vidím příklad os, 10 plus 8, takže to je 18, podívám se na barvu modrá, namočím, vymaluju. 12 plus 6, jo, to je taky 18, dobře, jedeme dál. Tady vidím 16, to je žlutá, takhle, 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 takhle. A jak to bude v tom sluníčku 10 plus 6, taky 16. No prostě, takhle budete postupovat, no až dojdete k takhle vymalovanému obrázku. Takže to je poslední cvičení, no a já se s váma loučím a těším se naslyšenou u dalšího dílu Matýskovy matematiky.